Tři, dva, jedna, jedeme. Do dalšího dílu Cesta s EY jsme si pozvali Honzu Řeřichu, bývalýho senior manažera v transakcích týmu Due Diligence a v současnosti CFO startupu SpaceNow. Ahoj Honzo. Ahoj Honzo. Ahoj. O čem je SpaceNow? SpaceNow je firma, která umí získávat data primárně z satelitních snímků, ale v zásadě v kombinaci s mnoha dalšími druhy dat, třeba z veřejných zdrojů, umí vlastně vytvářet produkty, který určují třeba nějaké ekonomické trendy nebo jenom třeba detekci objektů a tak dále. Hele, můžeš to říct nějak konkrétně? Konkrétně? No těch use caseů je strašně moc. Na papíře, nebo v hlavách, nebo na meetingách jich padá strašná spousta. I klienti přichází se spoustama nápadů. No. Nicméně ta samotná realizace je vlastně to nejdůležitější a to, abychom dospěli k nějakému jako komerčnímu projektu, to je vždycky jako řada měsíců diskuzí a pokusů. Řekl bych, že mezi ty nejzajímavější v současné době patří to, že umíme například detekovat automaticky fáze těžby ropy. To znamená, třeba v Texasu je oblast, která se jmenuje Permian Basin, a ty naše algoritmy umí rozeznávat v čase, v jaký fázi je vlastně ta těžba, a dokážou to detekovat prakticky v reálném čase na poměrně velkém území v řádech několika hodin. A když si představím jakoby data ze satelitu, tak si určitě představím Google mapy, že jo? Kde máš prostě ty satelitní snímky, které jsou teda ale většinou jenom rok, dva, tři starý, ale vy předpokládám máte nějaký živý asi data, že jo? Nebo prostě možná pár dní starý data, já nevím. Přesně tak. Myslím si, že tohle to je jeden z důvodů, proč tohleto odvětví je na takovém zestupu, protože v posledních 5-10 letech bylo pištěno do vesmíru spousta konstelací satelitů nejrůznější kvality, nejrůznějšího rozlišení. A tím nemyslím, že horší rozlišení je pro nás něco horšího, jenom se to používá prostě pro jiný typy analýz. A právě ta dostupnost těch satelitních snímků v nějakém větším měřítku i v lepší frekvenci, tím je myšleno vlastně, jak často nad určitým územím ten satelit přeletí a jak často to vyfotí, tak to byl jeden z velkých faktorů toho, proč tenhle ten biznis nebo tenhle ten nápad začal mít nějaký komerční aspekt. A je těžký získávat data z těch satelitů? Jste se musel asi domluvit s těma firmama, co je tam poslali, že? Přesně tak, to jsou firmy, jako každá jiná, hardwareové firmy, které vyvíjejí satelity, posílají je do vesmíru a my s nima máme obchodní vztahy jako, tak jako s kýmkoliv jiným. Já mám oblíbený seriál, ten se jmenuje Billions, a tam využívali právě těch satelitních snímků v tom, že koukali se na to, jak konkurence nebo nějaká konkurenční firma prostě jim tam jezdili do skladu nákladňáky a podle toho predikovali, jako jaký budou mít jako asi dobrý období a jestli mají tu firmu jako koupit. Je tohle ten jako use case, který byste mohli využít? Teoreticky jo, tyhle ty otázky dostávám často, takový to špehování nejenom konkurence, ale i lidí, protože to je to, co většina lidí zná ze seriálu, z filmu. Teoreticky takhle, u nákladňáků to use case být může, u lidí ne, protože to rozlišení to neumožňuje. To rozlišení vlastně nejdetailnější je 30x30 cm, jeden pixel. To znamená, člověka to nerozezná ani náhodou, nejmenší objekt, co umíme rozeznat, je auto. Ale řekl bych, že ty use casey, které jsou praktičtější, jsou spíš na mapování nějakého trhu. Jo? Jak jsem dával třeba příklad s tou těžbou ropy, nebo umíme detekovat další typy nerostného bohatství. Umíme třeba právě na základě těch aut to může detekovat nějakou nebo indikovat ekonomickou aktivitu podle množství aut nebo trendu množství aut na parkovištích, nebo nákladňáků v přístavech, lodí v přístavech, kontejnerů na těch nákladňácích a tak dále. Takže spíš trendy na nějakých trzích.
a tak podobně. Já si zrovna myslím, že v tom seriálu to bylo právě, že tam monitorovali náklaďáky, který jezdí do toho skladu a ze skladu. A tam to teda bylo fingovaný, že ta firma o tom věděla, že je takhle sledujou, tak to dělala schválně, aby si mysleli, že ta hodnota bude vyšší. Že? Jo. Já jsem se díval ještě na váš tutoriál, co jste měli na YouTube, a tam byly letadla, že jste nějak jako měřili počet letadel na letišti? Jo. Kvůli čemu jste to dělali? Tenhle ten use case konkrétní teda, abych řekl pravdu, tak neznám, ale může to být ekonomická aktivita týdaný lokality. Oni vlastně Spacenode dřív byla právě firma, která se soustředila na počítání objektů, zejména dopravních prostředků nebo nějakou jako land segmentation, jestli je to voda, moře, zastavená oblast a tak dále. Ale vlastně po tom, co nastoupil nový CEO Jeremy Fund zhruba před 2 lety v stejné době jako já, což je teda shoda okolností, ale to je vlastně člověk, který se věnoval této datové analýze na vysoké úrovni v Bloombergu. A ten vlastně se pomohl tu firmu transformovat čistě jako v datovou firmu. Jo. To znamená, my už neděláme object count, ale děláme z mnoha informací, které z těch satelitních snímků umíme získat, a to nejsou jenom ty viditelné věci, ale ty satelitní snímky mají spoustu dalších parametrů, nějaký multispektrální informace a tak dále. A třeba s dalšíma zdrojima, jako z veřejných zdrojů, kterých je taky mnoho, tak vlastně z toho se ty data nějakým způsobem zagregujou a to může, to vlastně představuje ten náš koncový produkt, za který ten zákazník je ochotný platit. A může to být jak čistě monitoring trhu nebo nějaký ekonomický aktivity v nějaké oblasti po nějaké environmentální věci, odlesňování, po nějakých katastrofách, po požárech nebo po zemětřeseních, monitoring nějakých větších oblastí a tak dále. Takže těch využití je celá řada. Kdo je vlastně teda ten typický klient? Jako nějaká banka nebo nějaká jako veřejná instituce nebo prostě nějaký soukromý klient, který si chce akorát něco nechat zmapovat? Já bych to rozdělil asi do dvou částí. Jedna část jsou finanční služby nebo investoři, nějaké hedžový fondy, který právě ty hledají jakoukoliv informaci, která by je odlišila od těch informací, které má konkurence, aby mohli udělat dřív to správné rozhodnutí. To znamená, na to se špionáž. Já bych na to koukal spíš jako na analýzu v reálném čase poměrně jako velkých oblastí a trendů, který se v těch oblastích jako dějou. Jo. Okay. Z pravidla to je nějaké jedno číslo, který se snižuje a zvyšuje a to jim může dávat nějaký signál k tomu investovat nebo ne. Jakoby až doslova. Jo. Až takhle jednoduchý to je, opravdu. Ale v tom ta druhá část, ty klienti jsou komerční z mnoha odvětví. Jeden z nich je například ten těžařský, záleží strašně na tom vlastně, který z těch algoritmů v současné chvíli jsou tak daleko, abychom uměli to do těch produktů dostat. Můžou to být firmy, které provozují nějaký infrastrukturální projekty, například nějaký ty velký potrubí tisíce kilometrů, který se někde táhnou a je třeba monitorovat, jestli to nezarůstá, jestli tam nejsou kolem nepovolené stavby a tak dále. To jde dělat buď z dronů nebo fyzicky, může to být dost nákladný a ta automatická detekce může podávat jenom nějaké alerty, kam se jet podívat, kde to jít zkontrolovat. Co třeba agroprůmysl? Agroprůmysl, to je taky určitě velký use case. Na tom vlastně se zviditelná jedna naše konkurenční firma. I proto my se tomu tolik nevěnujeme, ale nejen proto, my v tom nevidíme zas tak velký potenciál a soustředíme se na jiné věci. No. Já vím, že ty agro, ty farmy a prostě tyhle ty zpracovatelské firmy hodně používají drony, aby monitorovali třeba kvalitu půdy nebo respektive kvalitu těch rostlin a podle toho upravovali hnojiva a tak dále pro tu půdu. Že to je jako docela jako zjednodušení, když nemusí tam někdo fyzicky zajet s tím dronem, oblítnout to a tak dále, když se na to můžou v podstatě nadálku pojat z počítače přes váš software. Ale takovýhle asi zjednodušení života bude jako hodně. No. Jak jsi říkal, ty hedžový fondy si tam taky můžou poslat nějakého svého člověka, aby zkouknul, jak ty pole, jak to vypadá, že, ale bude mu to trvat
hodně dlouho asi, než to všechno zkontroluje. Jeden aspekt je ten náklad na toho člověka nebo na ten alternativní způsob toho sběru těch dat. A druhá věc je i čas, protože my jsme schopni to dělat prakticky v reálném čase, pokud jsou dostupné ty snímky. Tak ta platforma naše je postavená tak a ten náš systém, vlastně my si tu výpočetní kapacitu kupujeme na cloudu, takže vlastně jsme schopni naškálovat velké analýzy, velké území do velmi krátkého času a to v podstatě není, proto není jako reálná alternativa, bych řekl. To je fakt hustý. Jinými slovy, když chceš se podívat, co se zrovna děje kdekoliv na planetě, tak stačí zapnout počítač, podíváš se tam a případně si to můžeš nějak zanalizovat zpětně. Jo, každý ráno si kontroluji. Jestli ti stojí auto před barákem a takhle. Tak. Ale koukal jsi teďka na ty brazilský pralesy teda, nebo řešil jsi to tak nějak práce? Aby řekl pravdu, tak já na ty snímky tolik nekoukám. Tohle řeší hlavně datový tým, který dělá ty anotace a potom kluci, jako ty vědci, který vyvíjí ty algoritmy. Já spíš občas se jdu podívat na nějaké zajímavosti, ale na tohle to bohužel nemám čas. A co je teda tvoje práce v té firmě? Ty jsi říkal, že jsi nastoupil před 2 rokama, že jsi tam začal, takže to není něco, že by si spolu zakládal nebo něco podobného? Ne, ta firma v tu dobu už několik málo let existovala, nicméně v tom roce 2017 byla pár měsíců po A-Round, po nějaký první nebo druhý větší finanční injekci. Tak jak to ve startupech bývá a ten tým začal růst tam a vznikla tam potřeba někoho, kdo by ty finance jednak dal dohromady a jednak aktivně řídil. A to je, ta firma sídlí v Praze nebo? Ta firma sídlí v Americe, v San Francisku a v New Yorku a částečně v Praze. Ty máte jako nějaký zaměstnance. Přesně tak, přesně tak. A jak jste na to přišli, nebo jak původně na to přišli? Ty jsi teda, když jsi přišel jako do rozjetýho vlaku, jestli to můžeš říct. Jo, no, ten příběh je takovej, že Jarda Javornický, což je můj kamarád už vlastně od střední, který mě do firmy přivedl, tak měl, má svého kamaráda Pavla Machálka, který dělal, když to hodně zjednoduším, obdobné věci ve firmě, která exitovala někdy v roce 2013-2014 za asi miliardu dolarů, jmenovala se Climate Corporation a on tam dělal právě věci se satelitníma snímkama. A v té firmě, když té firmě skončil, tak si říkal, že vlastně má spoustu znalostí a vlastně i vystudoval tenhle ten obor, dělal předtím i v NASA, takže opravdu člověk z technického úhlu pohledu nejpovolanější, tak si řekl, že a v tu dobu vlastně ty firmy, které dělaly konkrétně to, co třeba děláme my, nebo pár dalších firm ještě neexistovaly a v tu dobu začaly být ty satelitní snímky hodně dostupné. Už vlastně pár let probíhal trend velkým zlevňování té cloudové jeho výpočetního výkonu přes cloud. A řekl si, že by něco takového chtěl zkusit dělat, no a protože Jarda tady v Praze vlastně už dlouhý léta úspěšně podnikal v IT, tak to byl vlastně ideální fit někoho, kdo má to technické zkušenosti a někoho, kdo má zkušenosti s podnikáním. Takže dali hlavy dohromady, první pár let to běželo v pár lidech, získali nějaký první peníze. A vlastně v tom roce 2017 ta firma začala růst, řekněme, víc strmě. Bylo to tím, že jste našli nějaký nový zákazníky, nebo čím to bylo? Nebo to orientací na ten jiný trošku biznis, nebo část toho biznesu? Já bych řekl, že v této fázi ještě ty investoři hodně pořád koukají jako hlavně na ten potenciál. Jo? U toho seed round a A-round furt ještě koukají na to, co by z toho mohlo být. Ne, že by je nezajímalo, co ta firma ve skutečnosti umí, ale ještě to není o tom, že odprezentuju nějaký skvělý finanční výsledky, ale spíš, že přesvědčím ty investory o tom, že ten projekt je životaschopnej a že má možnost tím ty peníze zhodnotit. A teprve řekl bych, po tom Ačku je ta fáze, kdy ta firma musí naplnit ty sliby a aby pokračovala dál, tak,
tak to musí ukázat i na tom trhu. A musím říct, že díky tomu, díky té transformaci, pokud se tomu tak dá říct, nebo tomu té trošku změně toho, co děláme, nebo spíš jakým způsobem to děláme, nebo co je ten výstup, tak se nám to poslední dobou začíná dařit a je to fakt strašně zajímavý být u toho, u něčeho takového, co v podstatě má globální nějaký ambice tady odsaď z Prahy, protože takových firem u nás tolik není. A co je teda ten tvůj úkol tam v těch financích? V podstatě všechno, na co si ve financích dá vůbec jako šáhnout. To je to od těch jednodušších věcí, jako je jako hlídání cashflow, zadávání plateb, řízení nějak jako účetnictví. Účtovat naštěstí nemusím, to je snad jiná věc, kterou těch financí dělat nemusím. Rozpočtování, reporting investorům, nějaký, řekněme, diskuze nad skladbou nákladů, nad nějakýma finančníma procesama a samozřejmě daně. Ty jsi teda takový člověk, který když za ním přijde možná nějaký ten produkták nebo ten CEO a řekne, hele, tohle to by mohla být dobrý nápad, jestli do toho investovat nebo ne, tak ty jsi potom ten, který to pak musí spočítat a říct, hele, nemáme na to cashflow, musíme vyrejzovat víc peněz nebo nejdem do toho, je to blbost a podobně. Přesně tak, u každý příležitosti si počítáváme, jestli to smysl dává, jestli to nedává, jednotkový náklady. Hodně koukáme na to, nejenom jaký potenciál má ta konkrétní příležitost a ten zákazník, ale i vlastně ten konkrétní daný trh nebo ten konkrétní daný use case, protože přestože my ty algoritmy umíme vlastně dát dohromady hodně rychle, tak to je jenom první krok z toho algoritmu, je třeba dát dohromady nějaký produkt a ten produkt naškálovat takým způsobem, aby na tom byla co nejlepší marže. A můžu se v této souvislosti, jak se stanovuje cena takového produktu, který je prostě v podstatě na trhu unikátní? A navíc ještě navíc šitej na míru každému klientovi v podstatě, že jo? Máme v Karolíně takový docela pěkný kanceláře pro sklení, takže většinou koukám z okna. A... Já jsem si to tak nějak... Dáváš u toho avokárovej kouzdi a jedeš na koloběžce ještě. Ne, tak to je úplně nový trh, takže a vlastně ta cena je daná vždycky nabídkou a poptávkou, takže jinými slovy, snažíme se pochopit, jakou hodnotu má ten produkt pro toho klienta. A co klient snese? A samozřejmě my na tom musíme mít nějakou marži, to je zase dolní hranice a v podstatě všechno mezi tím, když to hodně zjednoduším. Ale nicméně vaše náklady jste schopni asi, já nevím, ohodnotit velmi jednoduše, ne? Podle toho, skálování toho softwaru. To není složitý. Tak to je docela dobrá změna oproti těm klasickým startupům, který nepotřebují mít ty tržby, že jo, nejdřív říkají, že potřebují růst a až pak se někdy jako přehopnou do zisku. Tak jako růst potřebuje každá firma, to je řekl bych alfa omega toho, aby firma byla dlouhodobě životaschopná, bez růstu to nejde nikde, takže já bych to úplně tak jako rozlehčoval. Okay. Tak nicméně jako spousta těch firem, že jo, ty si mluvil o těch písmenkách, já nevím, teď jste někde v Ačku a už jako si myslíš, že byste se mohli začít koukat na ty finance víc, ale spousta těch firem prostě dojde až někam k Fku a furt jako nic, že jo. Jo, ale záleží strašně na odvětví, záleží na... A i investorech třeba? Tlačí vás investory? Záleží na investorech. Myslím, že máme investory jako každý jiný. Máme rozumní investory a já zase nemám úplně zkušenosti z jiných firem, ale řekl bych, že je to standardní. Jo, standardní tomuhle typu odvětví a téhle fázi. Jasný, no. Hele, ale liší se to nějak od toho, co jsi dělal vlastně v EY? Ty jsi byl v EY snad 8 let, jsi říkal? Téměř přesně 8 let, no. Liší se to hodně. V zásadě ten průnik je v těch financích jako zásadní, ale v zásadě je to jinak obrat o 180 stupňů. Jo. Jak z pohledu té firmy jako takový, protože EY je firma, která má nevím, 150, 200 tisíc lidí po celém světě ve 130 zemích. A
A my jsme firma o pár desítkách zaměstnanců, která existuje pár let. Jasně. A vyrostla až v posledních 2-3 letech. Jo. Takže už jako z tohohle pohledu je jasný, že nějaké věci budou fungovat výrazně snáš a nějaké věci budou fungovat hůř nebo vůbec, ale to není jako nutně nic špatného. To jsou věci, které naopak tím, že ve Space Now většina lidí je po škole, třeba i hodně tam máme lidi s PhD a tak dále, ale hodně z nich ani třeba nemá zkušenosti z jiných firm a jsou to lidi technického zaměření, který umí perfektně tu svoji práci, ale jinak vlastně věnují se hlavně tady tomu, tak já jsem se snažil přinést do té firmy i trošku jestli to tak jde říct, nějakého řádu nebo nějakých základních pravidel, hlavně v té finanční oblasti, ale prostě pomoc s nějakým procesem okolo recruitmentu, nebo když lidi končí, aby všechno šlo víceméně hladce a neřešili jsme za týden, že jsme neodebrali prostě přístupy z nějakých systémů, protože to jsou samozřejmě hodně citlivé věci. Ty jsi říkal, nebo jsme tady zmiňovali, že jsi pracoval v EY 8 let. Bylo těžké rozhodnout se skončit a přejít někam jinam? Co stálo za tím rozhodnutím? Bylo to těžké, 8 let není krátká doba. Na druhou stranu bavil jsem se o tom vlastně s Jerrym asi půl roku, nebo půl roku předtím, než jsem dal výpověď, tak jsme se o tom poprvé bavili někde na obědě, jestli bych tam k ním nechtěl dělat CFO a mezi tím jsme se občas tak jako o tom bavili, ale ty diskuze měly čím dál tím reálnější obrysy, mě to vlastně nadchlo, ta možnost a v zásadě já jsem, mě nikdy napadlo, že v EY budu tak dlouho a svým způsobem jsem jako strašně rád, že to takhle dlouho vyšlo, ale nikdy jsem si nemyslel, že budu dělat EY nebo konkrétně transakce takhle dlouho a vždycky jsem si říkal, že bych chtěl dělat někde nějaké finanční řízení v normální firmě. Mm-hmm. A ty jsi tam nastoupil při škole? Hned po škole. Klasický assessment centrum po škole, spousty lidí, nervy. Tak. A tvůj teda průběh toho, co jsi dělal v EY, byl nejdřív v transakce a pak tady jsi zmínil due diligence. Mm-hmm. Já jsem studoval vlastně na vysoké škole u pana profesora Maříka oceňování. To je fantastický. Ty taky, nebo? No, já taky. No a musím říct, že teprve v tu dobu mě začala jako ta vysoká škola bavit, protože z takových těch obecných předmětů na tom bakaláři jsme konečně začali dělat něco konkrétního. U pana profesora Maříka ten hodně klade důraz na ten praktický aspekt a opravdu jsem měl pocit, že dělám něco, co potom jde někde uplatnit. No a čím dál tím víc mě zajímalo i právě transakce s firmama a oceňování a i proto jsem šel do EY a až když jsem nastoupil, tak jsem zjistil, že jsem teda skončil v due diligence, což jsem si vyložil tak, že asi přestože jsem studoval oceňování, tak tam byly lepší kandidáti na oceňování, ale zpětně jsem za to opravdu rád. Říkám, že to oceňování by mě nebavilo, ale já jsem za prvý i v tom due diligence člověk na něj šáhne a je hodně dobrý mu rozumět. A za druhý to due diligence mě opravdu chytlo od samého začátku a byla to práce s číslama, byla to šance vlastně dostat se do hodně firem k managementu a myslím si, že způsobem to byla jako náhoda, ale náhoda správným směrem, takže a promiň, co si pod tím mám představit? To znamená, že jste, já nevím, kontrolovali firmy před nějakýma mergerama, akvizicema a podobně? Přesně tak. Vlastně ta předinvestiční prověrka znamená, že když někdo kupuje nebo prodává firmu, tak jedna z těch fází toho procesu svým způsobem klíčová, teď si nechci přiřívat podítičku, ale v konec konců jde o peníze hlavně v té transakci, tak jde o to, aby jedna nebo druhá strana získala komfort nad těma číslama. A to jednak z pohledu toho, protože z těch finančních výsledků se nějakým způsobem odvedí to ocenění,
a ta finální cena. A jednak je spousta instrumentů a mechanismů, jak ošetřit tu celou transakci a kupní cenu v kupní smlouvě, protože to není tak, že v jeden konkrétní den se předají klíče od firmy, předá se kupří s penězma a tím to končí, ale i ten samotný proces po tom podpisu té smlouvy je rozdělen na několik fází a je třeba to dobře ošetřit. Tohleto k tomuhle právě má přispět i to, že ta firma si poptá finanční due diligence a dostane od nás zprávu, včetně nějakých dalšího poradenství, kterým pomůže vlastně svým způsobem si ochránit své zájmy nebo své peníze. Musel se teda, když si tam skončil v due diligence, jako něco jako učit v těch prvních dvou, třech letech v EY? Takže jako člověk jako vyleze po škole, že jo, skončí v týmu, v kterým jako třeba úplně původně nezamýšlel a teď si říká, tyjo, co tady vlastně budu dělat. Jo, jako určitě člověk se učí každý den a učil jsem se každý den celých těch 8 let a to na tom bylo právě to skvělý. V podstatě ne, že ty znalosti z té vysoké školy jsem určitě využil a myslím si, že je to nezbytný. Asi člověk, který vystuduje nějaký humanitní obor a nemá o financích a účetnictví žádný shine, tak asi, to dělá těžko. Asi by to bylo hodně těžký. Ale v zásadě od prvního dne se člověk fakt učí raketovým tempem a musím říct, že naprosto přirozeně, že to není... Že to není nějaký stres v tom smyslu, že bych byl nervózní z toho, že na něco nepřijdu nebo že si něco musím doučovat po večerech. Je to naprosto přirozený na praktický práci a tím, že je to týmová práce a vlastně to, že u nás týmu byla vždycky skvělá chemie, skvělí lidi, tak vlastně člověk se od nich učí jako naprosto automaticky. Je něco z těch zkušeností, které jsi získal v EY, co jsi pak přines i do té nové firmy, do té nové práce? Nebo třeba, jestli, když jsi tam přišel, tak jestli jsi ty byl ten, co tam třeba přines nějaký nový nápady nebo myšlenky, nebo řád si říkal, anebo jestli jsi třeba i přebral něco, co už tam fungovalo? Ve Space Now. No. No, v té finanční stránce tam to moc nefungovalo popravdě. Ale to je, představte si firmu, která existuje pár let a 95% z těch lidí jsou lidi, kteří jsou vědci. Jo, a zbytek řídí ten biznis a to účetnictví nebo ty finance jsou jenom v podstatě pro ně peníze na účtě, které tam buď jsou nebo nejsou, když to hodně zjednoduším, což je tak správně, protože ta firma by neměla si řešit nic jiného, než ten produkt a ten biznis. Ale v určitý fázi samozřejmě ty investoři chtějí nějaký reporting, ať už kvůli svému vlastnímu komfortu nebo kvůli nějakým svým... aby splnili nějaký svý reportovací povinnosti další, takže můj úkol byl vlastně se na to podívat úplně od základu a zkusit tam nastavit procesy, který jsem si myslel, že by měly v normálně fungující firmě být. A to bylo třeba něco, co si okoukal i z těch projektů, na kterých si pracoval? V zásadě jo, v zásadě za ten rok člověk udělá 10-15 transakcí, takže za těch 8 let jsem mohl být na 80-100 transakcích a v naprosto rozlišných odvětvích, včetně IT, a za tu dobu člověk zjistí, jak fungují ty mechanismy, co na jaký úrovni se očekává, v jakém detailu, v jaké kvalitě. Takže o tom jsem měl docela jasnou představu. A zrovna v těch financích možná to je takový ten spojující prvek asi všech těch firm, že jo? I když jsou v různých odvětvích, tak možná ty finance právě tam můžeš najít nějaký vzorce, který funguje asi všude, že jo? Přesně tak, přesně tak. Vrátila se ti nějaká taková ta jako, protože když člověk začíná jako v konzultačkách, tak většinou tam v těch prvních měsících nebo v tom prvním roce tráví pomalu svůj život. Vrátila se ti tato jako prvotní investice do toho, že jsi tam byl tolik času? Určitě ano, a doufám, že ještě vrátí. Já jsem
Já jsem to vždycky takhle bral, tu práci v tom EY, že přestože ten čas, který tam člověk stráví, občas jako je těžký si najít. A opravdu na těch projektech je třeba, aby člověk tu práci v nějaký čas měl jako svoji prioritu, protože je na to navázaná spousta dalších činností v tom procesu a si myslím, ten klient si platí za takovouhle značku i proto, že jsme k dispozici. Byla to investice a myslím si, že velmi dobrá investice. Jo, a myslím si, že nebo věřím, že ještě z toho budu dál těžit, nejenom, že nechci, aby to znělo nějak vypočítavě, ale za tu dobu v EY si člověk jako vytvoří spoustu kontaktů a nejenom, že spousta z nich jsou kamarádi současní, ale pomůžou třeba i pár větama nějaký praktický věci, stačí zvednout telefon a to je strašně, strašně hodnotný aktivum a strašně jako taková uklidňující věc při té práci, protože my sice ještě asi nejsme ve fázi, kdyby jsme měli EY jako, kdyby jsme byli klientem EY, byť už nějaký malý věci probíhají, tak co není může být a myslím si, že i pro EY to může být jako zajímavá věc, když potom člověk je na nějaký rezervací pozici a můžou do budoucna spolupracovat nejenom na nějakých přátelských bázi, ale i biznisově. Je to vlastně oboustranná výhodná situace. Já třeba mám za sebou zkušenost v business school v zahraničí a když jdeš na business school jako graduate, tak musíš už mít nějaké zkušenosti z firmy nebo prostě z biznisu. A třeba 2-3 roky před tím, aby si věděl tak nějak, o čem se tam učíš. Nicméně ty, když vlastně jdeš, nevím, do konzultačky nebo něco, tak máš prostě, naučíš se tam plno věcí a potom jdeš někam do nějaký, nevím, soukromé firmy, nějakého startupu nebo něco. Myslíš si, že je lepší udělat nejdřív ten startup nebo získat nějaké zkušenosti rok, dva někde takhle a potom jít třeba do konzultačky nebo je ten proces, kterým jsi šel, ty lepší? Těžko to srovnávat vlastně, když si to zvolil. Těžko srovnávat, teď ty startupy, teď o tom každý mluví a každý chce dělat ve startupu. Já bych na to byl opatrný. Já kdybych byl znovu na začátku pracovní kariéry, tak bych udělal úplně ten samý krok. Když věřím, že pro spoustu mladých lidí práce ve startupu po škole je atraktivní, ale myslím si, že ten krok do konzultečky, do EY potom už je výrazně těžší, jo? Nebo téměř nemožný. Ale naopak je to naprosto přirozený. Proč myslíš, že to by nešlo jako naopak? Je ten mindset pak jiný? Myslím, že ten mindset je jiný a přece jenom v EY taky jsme nabírali lidi jako se zkušenostma na seniorský, manažerský pozice, ale to už byli fakt lidi, kteří jako něco uměli a myslím si, že v tom startupu se člověk nemá od koho moc učit. Jo? Tady na těch pozicích. Víš můj příklad, já se tam od koho ty finance jako nemám učit. Jo? A to nejsme startup o pár zaměstnancích. Jo? A těch startupů, který jsou už zase dostatečně velký, tam by se člověk po škole dostal na nějakou poměrně nízkou pozici a myslím si, že neměl by zdaleka tak velkou možnost růst. Takže z mýho pohledu je lepší spíš tou cestou přes konzultačku. A myslím si, že 2-3 roky, což není zase tak dlouhá doba v CVčku, je opravdu jako skvělá věc. Super. U čeho vypouštíš páru? Jsme se bavili celou dobu o práci. Páru vypouštím většinou u sportu. Hraju florbal, fotbal s kamarádama. Snažím se být co nejvíc venku, když je hezky. Teď na podzim zpívám ve sboru. Zpíváš, prosím tě. Zpívám, to je takový amatérský sbor, sejdeme se vždycky na začátku listopadu a cvičíme rybovku. Takže jednou ročně si tak jako zaspíváš? Jednou ročně si zaspívám. Zaspívám si víckrát, ale takhle organizovaně. Jenom jednou ročně, je to taková příjemná záležitost. Bylo to něco, co jsi dělal i jako mládí?
Ne, já jsem hrával jako malej na kytaru, moc mě to nebavilo, spíš mě to táhlo k tomu sportu, takže, takže na kytaru nehraju, mám nějaký úplný základy. Ale hudbu mám rád a vlastně táta na ty rybovku chodil už pár let přede mnou a já jsem tam si chodil na ty koncerty a říkal jsem si, jako, že to je fakt strašně zajímavý a vlastně potom jsem si v jeden čas řekl, proč bych se tam k němu nepřidal taky. Takže je to docela zábava a potom vždycky na ty Vánoce být v tom plném kostele a zpívat, vlastně dělat těm lidem radost, tak musím říct, že je to fakt strašně hezký pocit. A daří se ti tyhle ty volnočasové aktivity skloubit s prací teď třeba jednodušeji než dřív? Jo, dá. Tý práce, řekl bych, že je výrazně míň, ale je jinak rozložená. V tom v EY ta projektová práce má svoje specifika, člověk dělá v týmu, jsou tam nějaký jasně daný deadliney, na který jsou navázané, je spousta dalších činností. A tam prostě jednotlivec v zásadě nehraje roli a musí se přizpůsobit, ať chce nebo nechce, což není nic špatného, spoustu věcí mě to naučilo, ale tak to prostě je. Zatímco ve Space Now ta práce, jak já si ji rozložím, jakou dám prioritu, jakým úkolu je téměř na mě nebo na tom, jak se samozřejmě domluvím ve firmě, takže a je to, jsou to v zásadě dlouhodobé věci, jo, takže a ty krátkodobí nejsou věci, které by mi zabraly vlastně 14 dní práce, jsou to nějaký taky menší úkoly, který v zásadě vychází z mojí denní práce, takže tady v tom je to, tady v tom konkrétně je to hodně snažší. Já si právě to myslím ve spojitosti s tím, že jsi nám tady předtím říkal, že jsi hrál florbal na jako docela aktivně, na aktivní úrovni. A proč zrovna florbal? Jsi hrál od dětství? No, od dětství hrál jsem ho od 15, ale v zásadě to v roce 98 to tady byl florbal v plenkách úplných, ještě bylo tady pár soutěží, ještě podle mě to hrálo pár tisíc lidí. A s klukama, vlastně náš tělocvikář tehdejší nás do toho zbláznil s klukama ze školy a založili jsme klub a vlastně z takového menšího koníčku postupem času se vyvinul koníček velký, když jsme trénovali 4x týdně, měli jsme každý den zápasy a nakonec se mi podařilo zahrát i extraligu pár let, takže svým způsobem to nebyl jenom sport, ale i jeden čas jako životní styl a věnoval se tomu veškerý svůj volný čas. A to už jsi pracoval v té době, nebo to bylo ještě na škole? To jsem byl na výšce a vlastně v extraligu jsem hrál ještě 2 roky v EY, ale to už právě z těch časových důvodů nešlo skloubit, protože prostě 4x týdně trénink v EY je těžký. No. Bude se chtít do toho vrátit nějak? Nebo vrátil ses do toho? Už ne, to už je za mnou. To už jsi toho vyrostl. Já teď hraju právě s kamarádama, který jako s hodně dobrýma kámošima, který za tu dobu jsem florbale poznal, dali jsme dohromady fajn partu, dobrý tým v nižší soutěži, která ale furt ještě má nějakou úroveň a je to úplně ideální balans mezi těma časovýma nárokama, ty tréninky jsou 2x, ale v podstatě stačí, když tam zajdu jednou a tou úrovní. Takže tady v tom ohledu nazýval bych to návratem, ale v takový nějaký jako setrvalý stav. Kde ti lidi najdou? Předpokládám, že teda v Karlíně máte kanceláře, si říkal. V Karlíně, po restauracích. Taky těch hosteských kavárnách. Máme tam spoustu dobrých restaurací. Někdy se můžeme dohodnout, kam půjdeme na oběd. A jinak teda spacenow.com. Spacenow.com. To je fakt skvělý název. Je výborný název. To je hrozně jako... Vyřídím pochvalu. Tak jako sexy název je to. Na LinkedInu, na Facebooku, Instač nemám, na to už jsem prý moc starý. Takže... A zase bys tam mohl fotit ty toasty. Ze smíru. To je pravda. Super, hele. Tak jo, moc mě to bavil ten rozhovor a díky mu, že jsi dorazil. Díky, Honzo. Díky za pozvání, mějte se. Ahoj.
We'll be right back.